Nový školní rok 2018-2019 začal a v úvodu jako vždy nabídl slavnostní a emotivní chvíle. Oči rozzářené očekáváním, radostí, ale občas i zalité slzami sledovali toto dění hlavně v případě prvňáčků, kteří usedli poprvé do školních lavic, a také jejich rodičů, kteří se snažili na fotoaparáty, kamery a mobily zachytit každý okamžik významného kroku v životě svých ratolestí. Všechny školy samozřejmě své prvňáčky, ale i po prázdninách se navrátivší další školáky patřičně přivítali a došlo i na dárečky a šerpování, jako tomu bylo také na základní škole Lingua Universa v Litoměřicích. Ta své školáky nejprve hromadně přivítala na dvoře před školou a pak už se mohli ve třídě prvňáčci seznámit se svou paní učitelkou. Dnes jsme přivítali 22 nových prvňáčků a školičku, která bude mít pro letošní školní rok 25 dětí. Prvňáčky jsme ošerpovali a společně jsme odešli do první třídy, kde jsme se seznámili a podali jsme potřebné informace. Naši prvňáčci se budou učit cizím jazykům, mohou si vybrat anglický nebo německý, který budou mít 3x týdně. Během roku škola pořádá projektové dny, i v rámci třídy se pořádají projektové dny, takže prvňáčci se budou učit hrou. Škola hrou a zdravě. Slavnostní ráz měl první školní den také na základní škole Božiny Němcové. Tato škola s rozšířenou hudební výukou by se pochopitelně v takový slavnostní okamžik neobešla bez zpěvu. A tak se celý ceremoniál konal v jejím barhaním sále, kde se předvedli nejmenší zpěváci a prvňáčky osobně přivítal ředitel školy Václav Hanč.